se s tou studnou živou vodou a musel jsem mi poradit, jak to mají udělat s tou žábou, že? A pak jsem taky narazil na ten mladý strom, tam jsem jim musel poradit, že to mají vykoupat taky hada. Ticho! Mluvíš, jak kdybys byl ženská. Ne. Já jsem ho musel nechat domluvit, protože on vykládal tu cestu pospátku, jo? Mně stačí, kdybys řekl, ne, nechci. A je to z vás ženské, nechtěli byste skončit jako to plutí, my jsme skončili kvělot a vy jste uprostřed moře, jo? Ne, ještě dál, samozřejmě. V chatrči byste chtěli skončit, co? Tady zámeček, jo? Paní, položte mě, jo? Takhle, výborně. A zatleskejte, jo? Jsou vynikající, protože někdy se ani rozloučit nechtějí. Jo? Můžeme, nebojte, děti, už to brzy skončí. Tak.